Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dnešního videa. Dneska je pro mě tenhle ten den hodně speciální, protože budu mít konečně cheat day. Je to věc, na kterou určitě nejsem zvyklý, každopádně byla mi nakázána a já se rozhodně nebudu zlobit. Chtěl bych vás na tenhle den vzít sebou, aby jsme si to všichni pořádně užili. Tak pojďte! Jestli si to lidi užijete vy, to si úplně jistý nejsem, možná ne, až uvidíte, jak mě všechno to žrádlo. Po celý den dneska bude týct po hubě a jak já si to budu užívat. Tím jsem chtěl říct, že já si to stoprocentně ale užiju. Aktuálně se nacházím v přípravě na Classic Physique, soutěže, které mě vlastně čekají na začátku prosince. Poslední dobou jsem teďka vlastně poprvé v životě si oficiálně jakoby začal spolupracovat s jedním trenérem, Vláďou Pájičem, a dá se říct, že máme za sebou přibližně 14 dní diety a vlastně já jsem zhubnul asi 6 kg za 14 dní a vlastně dá se říct, že mě dneska potěšil. Sice 2-3 dny dozadu jsem byl v Praze, kde mě malinko jakoby zkazili náladu na magnetické rezonanci a řekli mi, že mám 3 vyhřezlé plotínky, takže jsem byl takový malinko skleslej, i když vlastně už teďka jakoby konečně znám důvod všech mých bolestí, které mě teďka poslední roky jakoby zužujou můj mysl a dávají mě zabrat. Každopádně hnedka druhý den potom přišla vlastně tahle ta zpráva. Přišlo plánování na další dny a normálně já jsem se to dozvěděl vlastně u tréninku, když jsem vlastně tam vyskočila takovýto upozornění a tam jsem vlastně četl jenom v takový ty úvozovce nahoře na telefonu, když je vlastně prasečák mě tam vyskočil a potom jsem tam jakoby četl tu zeleninu a já jsem si myslel, že on si dělá jakoby prdel, že jo, jakože haha prasečák, ne kecám, budeš žrát jenom zeleninu. Pak jsem si to přečet pomalu, poctivě, po tréninku a opravdu mě tam dal prasečák. Spoustu dní teďka máme stovky, 150, což je na mě šílený, proto padá váha takhle hrozně dolů a prasečák, ty vogo lidi. Já se svýma klientama nikdy kompletní prasečák, čili cheat day, nezařazuju, protože mě to přijde trošičku přestřelený. Takže vlastně jsem ho okamžitě jakoby požádal v rámci dalších konverzací, ať mě to malinko jako upřesní, protože doufám, že po mně nechce jako opravdu prasečák. Opravdu to musí mít nějaký pravidla. Já vždycky jsem zvyklý buď si dát nějaký refeed, ať je to pod kontrolou, nebo třeba svým klientům, když už nenaplánu high day nebo nějaký refeed, tak je pošlu na jedno jídlo. Pokud teda oni si sami nedají ten cheat day a prasečák day, což se bohužel s normálníma lidma, normálníma klientama děje často, každopádně já jsem závodník, tak jsem trošičku poctivější, opravdu jedu na 100%, takže většinou prostě sobě, když si plánuju tyhle věci sám nebo svým klientům, tak dám cheat meal, jedno jídlo, pošlu je na burgera nebo na pizzu a po konverzaci vlastně s Vláďou opravdu říkal, prostě dej si opravdu na co chceš, takže si mám dát třeba burgera nebo něco takového, ne, dej si dva. A pak si zajdi na pizzu. Přesně jak radím svým klientům. A dej si něco sladkýho, prej říkal. Prostě dej si, na co máš chuť. Pokud to neuděláš, budeš nasranej, protože chceme mít formu 2 týdny před závodem a to znamená, že není moc času. To znamená, že takovýhle den už neuvidíš po zbytek přípravy. Tak si to uži, nažer se, udělej si dobře s rodinkou. A jediný limitující pravidlo pro dnešní den, dávajte pozor, je, abych se nepřežral tak, abych se nepoblil. Takže beru si to k srdci a hnedka jsem si teda něco málo sladkýho pořídil a potom mám naplánováno maximum, abych si je nahamal, odpočnul a udělal si dobře se svojí rodinkou. Bohužel moje rodinka je na výletě a přijde až na druhou polovinu dnešního dne, jinak by to bylo malinko lepší, každopádně snídaně a první jídlo bude ještě bez nich, potom už se budeme stravovat pěkně s nima. Takže bez dalšího okecávání, doufám, že neskončím někde mrtvej s prasklým pupkem. Musím skočit na váhu, zjistit, jak to vypadá teďka nalačno a uvidíme, jak to bude vypadat zítra. Nemůžu se dočkat, jdeme na snídaní. Jídlo číslo 1. Kašička byla úžasná. Co vám budu povídat? Byla sladší než obvykle, byla větší než obvykle a kašičky miluju, takže jsem říkal, že trošku začnu tím. Kašička je výborná, protože tam budou nějaký bílkoviny, ale vlastně dneska bude víceméně problém s bílkovinama, abych všechno dokázal sníst, z čehož mám jakoby strach, protože toho plánuju hodně. Opravdu plánuju 10 až 15 tisíc kalorií. Takže budu muset dávat pozor na to, abych neměl moc vody, abych neměl zapláclý žaludek, abych neměl moc bílkovin, protože to hrozně právě nejvíc zasytí a budu se muset snažit samozřejmě omezovat zeleninu a ovoce a prostě dobře, kvalitně, zdravě, pomalu vstřebatelné věci. To znamená, proto jsem si nakoupil spoustu sladkých věcí, které rozhodně nejsou zdraví a bude tam spousta blbin různě přes den. To znamená, nebudu to lidi opravdu hrotit. Vždycky s každým jídlem vám ukážu, co jsem prostě do sebe narval, co jsem zobal mezi
zjídli, než přijde to další jídlo a nebudu vůbec přemýšlet nad tím, kolik čeho co má. Jenom opravdu budu myslet na to, abych to nepřeháněl s bílkovinama a prostě se nakonec nepoblil. Takže nepotřebuju se přežrat, nebudu vymýšlet úplný šílenosti. Budu jíst tak, abych byl přejedenej. Ano, abych byl přejedenej, ale aby mě to bavilo, abych nebyl nasraný, abych se fakt jakoby nepoblil, abych jakoby já nevím, jo, abych si z toho dobrýho dne neudělal hrozný den s tím, že se budu celý den svíjet zbytečně v křečích, takže zase úplně prostě nevím, jo. Uvidíme, počkejte si na konec dne, až to celý skončí, tak si sednu, sepíšu si v Excelu celý papír a sečtu si všechny hodnoty, které postupně za celý den, jak s jídlem, tak mezi jídly budou. Budu si to opravdu užívat, nebudu nikam spěchat, bude to naprosto boží. Po dlouhý době nebudu prostě přemýšlet. Já vždycky jsem měl rád strukturovaný všechny věci, ať to mám aspoň trošku pod kontrolou, ale dneska, když je to teda nakázaný a všechno se děje jinak, než chci, nechávám se vést, tak se budu nechávat vést i v tomhle tom. Znovu opakuju ještě jednou pravidla pro dnešní den. Počítá se prej s 10 000 kalorií minimálně, ať si to užiju, ať si vezmu rodinku kam chci, ať si dám něco sladkého, ať si dám stejně jako doporučuji svým klientům, když už je nějaký cheat meal, tak si mám dát burgera, nejlépe dva bez hranolek. Ať si skočím třeba na nějaký sushi, což bohužel nevíde, protože tady není celý den ta rodinka, a potom ať si zajdu třeba na nějakou pizzu. Všechno splním, všechno si to užiju a uvidíme, jak se pohne váha a jak bude vypadat celkový součet kalorií. Schválně, začněte už teďka přemýšlet, kolik toho všeho do sebe dokážu dostat. 10 000, 12 000, 15 000, 20 000 kalorií, nebo třeba jenom 6 až 8 000 kalorií. Kolik to bude bílkovin, sacharidů, tuku. A napište mě, který jídla byste si z těchto píčovinek dali nejvíc vy. A přeju příjemnou podívanou. Snídaně za mnou, jdeme dál. Plán je takovej, že si budu užívat vlastně všechny jídla. To znamená, že jsem řekl, že snídaně je za mnou, ale to samozřejmě by bylo trapný. Takže já budu vlastně pojídat a užívat si všechno tak nějak mezi jídlama dle chuti, protože vždycky třeba já závidím, když vidím nějaký lidi na internetu, takový ty lidi, co prostě jedějí na čas, jedějí bomby, jo, třeba úplně takhle velký hamburger, ty vogo, s 50 koblihama, kdo to sežere rychlejc, tak si řekneš, to musí být úžasný se takhle najíst, ale ty lidi to jedějí pak tak rychle, že si to vůbec nestihnou užít. A já se nejen jako, že se chci najít, chci mít plný pupek, chci mít sílu, napumpovaný tréninky, blablabla, ale chci si to taky užít, takže já naopak nikam spěchat nebudu. Nikam spěchat nebudu. Dá se říct, že teda po ty snídaní, než jsem přišel na jídlo číslo 2 u práce s klienty, jsem si vlastně dal Kinder mléčný řez 3x, potom jsem si dal Kinder Maxi King a dal jsem si karamel biscuit a pak jsem si teda ještě vzal jednu celou bílou čokoládu. To byla dobrůtka. Musím říct, že ta snídaně byla taková trošičku náročnější. Ta čokoláda mě jakoby docela zabila. Každopádně nedá se nic dělat, mám trošku strach, že bude problém dneska všechno sníst, ale musím se do toho opřít naplno. Právě mě tady pípla trouba a musím tam hodit moje oblíbený pizza šneky. Nevím, jak chutnaj, ale vždycky na ně koukám, když je moje Verunka udělá Julince anebo rodičům. Takže teďka jsem ji poprosil, ať to teda udělá mě. Nebuďte hovada, jo? Ať ty šneky připraví mě. To znamená, je to vlastně pizza těsto, je tam šunka, celkem tučnější, zároveň je tam trošku takový rajčatový omáčky a sýr mozzarella. Společně k tomu, tady jsem si ještě včera pořídil tohle, to jsem nikdy v životě neměl, prostě jsem procházel stejně jako ten předchozí košík, který jste viděli, který jsem si koupil, tak mě padlo i tohle do oka, že bych si to hold chtěl zkusit dát a tak si to prostě zkusím dát. Uvidíme, jak to bude chutnat. Kurňa, bobek pro dcerku, běž pryč, potřebuju si pořádně sednout k tomuhle z tomu jídlu. Pizza šneky se zatím dělají, já tady mám ty palačinky a ještě jsem si k tomu přivzal trošku šlehačky. Takže je tam jablečná náplň, docela málo nutričních hodnot na to, že to má 400 gramů, tak jsem docela zvědavej. Je to fajn? A jak to bude chutnat se šlehačkou? Tyba, to mě fakt došla. To jsi mě toho nemohla nechat Veru trošku víc, než jenom jednu porci šlehačky. Zbývá ještě 2,5 minuty, lidi. Hele, palačinky jsem nedojet, dal jsem jenom půlku. Nakonec tak velký dláboš to nebyl, takže dám ještě ochutnat Julince a Verunce, až přijdou, případně to odstraním. Takže pouze 200 gramů. Zatím teda tohle jídlo aktuálně vypadá v tomhle složení, protože věřím, že zbytek tohohle jídla, který se mě dodělá tady 100% s ním, ten vždycky voní krásně a na tom není co si neužít. Potom asi pravděpodobně si ještě zobnu trošičku tyhle ty marmelády.
čokolády. Spousta marmelád je úžasná. A tahle ta mě ale lidi chutná absolutně nejvíc. Chutná nejvíc prasácky. Koupil jsem ji Albertu, mám pocit. Je trošičku dražší, každopádně doporučuji vyzkoušet, pokud si najdete prostor na nějaký takovýhle prasácký den. Pozor, ty vole! Krása! Tak konečně uvidím, jak to chutná, když už na to rok koukám. Já si nemůžu pomoct lidi, ale vždycky, když se řekne cheat day, tak jediný a první, co mě hnedka napadne, je Kuba Angel, který vlastně minulý rok jsme spolu točili nějaký tréninkový videa, připravoval se vlastně na Evils, kam jsem se připravoval stejně i jako já. Spoustu lidí to sledovalo, fandilo mu, vypadal dobře, měl pěkně našlápnuto. Dá se říct, že to byla jeho první příprava na Classic Physique, kromě strongmanů, powerliftingu a podobných věcí. No a potom byl vlastně hrozně překvapený, že mu jeho coach Tomáš Bureš povolil cheat day, něco jako mám teďka já. Tak si to užil, no a týden na to oznámil, že kvůli týdenním střevním potížím zhubnul 12 kg a ukončuje přípravu na Evils kvůli tomu, že už se asi nestihne dát dokupy. Takže to mě mrzí samozřejmě, ale to trošku vtipný, ne? Nemuselo to být tím, neznám přesný detaily, nesměju se mu. Mrzí mě to opravdu, ale je trošku vtipný, že den za odměnu ti pravděpodobně skur píp celou přípravu, ty logo. Tak doufám, že nepůjdu v jeho šlépějích. Do hajzlu. Wow, wow. Nemám slov. To není jako kašička. Nebo rejže s holým kuřecím prsem. A jak to může být tak dobrý? Chcete recept od mojí Verunky na pizza šneky? Pokud to napíšete do komentářů a video bude mít aspoň 2000 lajků. Já mám si prdel, nemusí. Pokud budete o to mít zájem, tak vám natočíme spolu videjko. Není to její recept, ale očividně umí to krásně. Já vím, že teďka si samozřejmě říkáte, co mě jebe, proč jsem tak podělaný z každého tohohle z toho jídla, ale prostě když hladovíte a nemáte nic takového normálního cheaterského dobrýho jakoby celou dobu a konečně a máte prostě 2000 kalorií, jste zvyklí třeba jíst 4500, 5000 kalorií, kde jste přežraný a toho jídla si nevážíte, už vám to ani nechutná a potom najednou si dáte i kratší dobu, řekněme hladovky, hodně seškrtaný diety, tak najednou oceníte úplně všechno a všechno chutná 10x líp, 10x citlivějc. Ty vogo, a omlouvám se. Trávení pracuje, jsem fakt zračka lidi, cítím se úplně plný. To bude hrozný den, čekal jsem, že to ve mně bude padat mnohem víc, ale ty vogo, já jsem toho zatím podle mě moc nesně. Teďka, ale půjdem cvičit, ať si to pořádně zasloužím. Nech si stěžovat lidi, že mám jídlo, ale já vím, proč nemám rád cheat day a vím, proč je nerad nedoporučuju klientům, nebo vím, proč je nerad doporučuju klientům, protože opravdu, když se člověk utrhne z řetězu, přehání to, hlavně třeba před tréninkem nebo okolo tréninku, tak to prostě není ono. Je vám skoro až těžko, skoro až špatně, máte plný břicho, půl tréninku jsem krkal, ty vogo, sice jsem jako měl energii, cítil jsem se, chtěl jsem, ale prostě cítím se jak těhotnej a není to vončo. Takže zbytek dnes si budu se snažit ještě teda užít. Každopádně jsem nějaký plnej a přestává mě to už upřímně, už teďka mě to přestává bavit. Možná jsem jenom zkazila nálada tím neúplně vydařeným tréninkem, ale prostě pocitově opravdu říkám, jsem radši pro refeedy, maximálně jeden cheat meal, ideálně ho dávám den před tréninkem, ne okolo tréninku, ne v tréninku, ne cheat day. Takže Vláďo, díky za info, teda díky za naplánovaný cheat day, ale příště, až mi naplánuješ cheat day, tak si stejně radši dám refeed. Lepší dát dobře střebatelné živiny, dát si tam prostě dvakrát větší porce, než jste zvyklí, než chcete přidat něco malinko a vědět, že to trávení bude eňoňuňo, budete se opravdu cítit dobře než těhotenství, vole, 10. měsíc. Jo, řekl jsem to naschvál. No nic, ale jdem na burgera.
Zavítali jsme do Polska, lidi, nabral jsem svoje krásné dvě holky a jsme připraveni jít tady do místní restaurace Cech. Verunko, co si dáš? Big Cech. Big Cech burger, a já si ho dám taky. Zmrzku si dáš. Julča si dá zmrzku a my dva si dáme velkýho nadupanýho burgera. A já už jsem ho jednou měl a je fakt nadupaný. To se na něj těším. Já většinou nejsem úplně takový jakoby milovník burgerů, ale tenhle ten teda, ten musím říct, že se jim docela poved, protože tam je proskládaný normálně bramborákama. A ty bramboráky tomu dávají docela šťávu. To znamená, že moc dietní nebude a tím pádem ideální pro dnešek. Juli, tak jdeme na to. Musíme to jít vychodit spolu, jo? Dík za pokec, jako vždycky, výživný. Pomince, no možná po mně. Lidi, hele, teda musím říct, že byl dobrý. Každopádně, když jsem ho dojídal, ten burger, tak mě začalo trošku jako kručet v břiše, bolet břicho a začal jsem si tak jako poskakovat na židli. No a tak jak jsem se u předminulýho jídla jako smál a říkal jsem si, dělal jsem si srandu z toho jako z toho Kuby Angela, tak teď mám trošku strach, že možná je to tady. Takže mám teďka jako hodně smíšený pocity. Nejen jakoby to, že mám zranění zad, jo, a moje motivace v tomhle jako utrpěla ránu, že jsem přemýšlel skoro nad koncem kariéry, tak nejen, že nemůžu cvičit naplno, nejsem motivovaný chtít cvičit naplno a já už ani nedokážu žrát tak, jak bych chtěl. Sakra, tak co už mě tady jenom zbývá v tom mým životě? Dobře jsem to nahrál, dobře jsi to pochopila. No nám to ne, takže asi budu jenom takovýhle jako nahrávač, ty vogo, přihrávek na YouTube. Takže opravdu teď jsem jako zklamaný, protože za chviličku jsme měli jít ještě na pizzu. A tyvo, jako já vůbec, jako já teďka aktuálně, mě tak bolí břicho, že nemám chuť jíst už snad vůbec do konce dne nic. Takže já mám docela strach z toho, jako, že bych měl, musel, protože už žádný jídlo nedostanu do konce přípravy, takže chápete. A ještě jsem vám slíbil, že sníme tady asi 3 miliony kalorií. A zatím jsem teda opravdu pěkná sračka jenom, takže nevím, co mám dělat, sakra. Zkusím začít tím, že to v tomhle krásném v Kudově zdroj parku vychodím a uvidíme, co řekne moje bříško. A opravdu teda jako zas nechci být úplnej magor a pokud mě bude bolet břicho, tak to prostě odpískám a seru na to. Nechci mít nějaký opravdu zastrávící potíže a skončit ty vogo na Imodiu, antibiotikách a 4 dny ty vogo si se střelit normálně za rekvej půl na 6 malých půlek a 3 čokodíry. Nedávno byla ta vzpomínka, je ještě moc živá v mý hlavě, takže se tomu nechci přiblížit, takže nebudu dělat magora, holt uvidíme. Tak držte ještě palce. Já to, koukejte. Moc to nepomáhá na protibolestem břicha, hele. Koukejte to. Na co mám koukat? Tě rozcuchala. Jo, super, dík, to je taky úžasný. Ještě, že tě mám lásku. Podej koupat. A smát se umí po mně. Podej koupat. Tady jsme doma z procházky. A hele, mám říct pravdu a svíst to na vás, nebo mám dělat porce a svíst to na sebe? Na nás. Jo, na vás. Tak lidi, sice jsem chtěl jako celý den objíždět všechny možný různý hospody s holkama, ale venku je hnusně, Julča začala nějak posmrkovat a nechci říct, jako, že je protivná, jo, jako třeba vosina tady v tyhle zaduli, ale trošku je a... Tak prostě do žádný hospody nejdem a rozhodl jsem se teda, že si pizzu udělám doma. Já jsem se zároveň zlepšil. Udělám? Budeš dělat svoji pizzu nějakou? No jasně, to dělám pořád, ne? Teda teď už dlouho ne, ale tak prostě dělám si svoji pizzu. Tady jsem se srovnal, je to dobrý a za chviličku teda ještě si chvilku počkám, ale pošlem tam společně domácí pizzu a když budeš Juli hodná, tak tě nechám podívat se na tu pizzu. A dobrý, tak nic. Mimochodem, předchozí jídlo jsem odhadnul v tomhle počtu, v tomhle součtu. Každopádně, jak říkám, neměl jsem tam sebou váhu a neptal jsem se obsluhy polsky. Tilko pagamareš, kolik vážil burgroš? Tilko pagamareš. Kolik vážil burgroš? Tam se neptal, no, takže jsem to všechno odhad a jdem na tu pizzu. Tilko tak. Tilko tak. Kurr.
Pizza bude udělaná úplně jednoduše. Použiju špaldovou mouku, 120 gramů, použiju 150 gramů goudy, ať si naposledy ještě užiju sejra. Do pečiva přidám ještě sůl, jedno vajíčko a protože jsem doma nenašel žádnou rajčatovou omáčku, tak tam prsknu barbecue. Další celý součet vlastně vidíte tady, nebo tady, prostě tam, kam prostě přistane. A ještě mám pocit, že bych měl podpořit trošičku moje sladký chutě, takže dám si trošku džemíku, na který jsem zapomněl úplně, a jednu, dvě, tři krovky, než přijde vlastně poslední jídlo. Žádný sraní, ne? Král pic. Hotovo za 6 minut. Proč mě nepozvali do Stardance? Nebo do Masterchefa? No, v oboje, na oboje se úplně totálně kvalifikuju. To čumíš, co? Prej. I do cirkusu bych mohl. Pizza, pizza. Všechno hraje proti mně. Všechno. Krása. Bohužel, ty vogo, pizza ve mně schořela celkem dost, ale byla výborná, opravdu easy, sice mě půlku snědla Julinka, no ale budu dělat jakoby nic. Jamík jsem si užil, nakonec jsem opravdu dal přibližně asi těch 125 gramíčků, takže jsem malinko přeslazený. Každopádně, teďka je na řadě poslední mayhem, poslední ničitelská prasárna, kterou tady mám vlastně už od začátku dne a čeká skoro, kromě snídaně, teďka na závěr. Takže nebudu už přehánět žádný bílkoviny, jsem fakt docela plnej, jsem spokojený, jenže přece si tady nenechám trápení v tom košíčku. To znamená, že mám připravenou jednu horalku 45 gramů, paf, jedno hubky 120 gramů, Kinder Choco 41 gramů, různý druhy Snickersek, Kinder Bueno, Twix a marcipán, což bude dohromady asi 250 nebo 300 gramů všech těchto sladkých sračiček. Takže jestli se po něčem podělám, přesně to bude po tomhle. Já si to užiju, budu si teďka vychutnávat, Julinku budeme vykoupat, mámu pošlu někam za roh, ať počká, a já budu koukat pěkně na nějaký dobrý seriál a 3 hodiny si tady požužlávat tyhle ty sladkosti, na který vždycky mám chuť, když procházíme tím obchodem. To bude pro dnešní den všechno, budu spinkat, mám pocit, že se bohužel nevyspím, protože jsem přežraný jako prase, ale uvidíme, jak bude vypadat váha a hnedka, jak vstanem, mrknem na toho tlusťocha Aleše, tak vlastně sečtem všechny makroživiny. Jsem zvědavej, jak to dopadne. 8, 10, 12 nebo 25 000 kalorií. Nebudem přehánět. Tak jsem to, lidi, přežil. Normálně se to povedlo a já jsem to přežil ve zdraví. I když, jak se to vezme. Takže noc byla přesně taková, jak jsem s tím počítal, a to znamená, že jsem se vůbec nevyspal, protože to prostě takhle mám. Sice jsem jedl ty poslední píčovinky včera večer asi 2,5 hodiny před spaním, aby se aspoň trošku to stihlo jakoby vytrávit, ale i tak prostě moje střeva pracovaly 24 přes čas a to znamená, že moje srdíčko bubnovalo, i když jsem tam naschvál neměl moc tuku a tak soli a tak dál, takže prostě jsem asi 2 hodiny usínal, byl jsem asi 3x na záchodě to všechno ze sebe dostávat a teďka je teda čas se změřit, takže jdem se podívat na to, jak to dopadlo. Na jedné straně vidíte, jak to vypadalo včera nalačno a hnedka vedle toho vidíte, jak to vypadá teda dneska aktuálně. Musím upřímně říct, že jsem čekal, že to bude trošku větší katastrofa, protože opravdu včerejšek nebyl vůbec lehký, byl přesně takovej, jak jsem počítal s tím, že to bude přehnaný, že mě až z toho bude špatně a že to bude všechno takový na sílu. I když jsem ani to nakonec nepřeháněl a vlastně ještě ani nevím, jak na to, jako, jak skončily ty kalorie, tak si myslím, že nakonec toho jídla tolik nebylo, jakoby, i když to vypadalo jako kupa píčovinek, ano, to bylo, snažil jsem se, protože když vám někdo řekne, že jo, že na poslední, na další podobný den budete moci přibližně na 2-3 měsíce zapomenout, tak to z toho chcete vyždímat maximum. Ale prostě úplně jasně se potvrdilo to, na co jsem zvyklý. Takže já jsem spíš pro sebe i pro svoje klienty takový člověk, který nedělá takový velký výkyvy, chce trošičku stabilnější režim a chce, aby to bylo všechno takový trošku klidnější, ne úplně tak vypsychlý. Takže opravdu byl jsem 3 dny nebo 2 dny vlastně, než jsem se dostal na tenhle ten den, z toho zbytečně až moc takovej vyděšenej a jakoby natěšenej, moc jsem to komplikoval, představoval jsem si, co všechno sežeru, takže jsem byl prostě takový vyhypovaný, což přesně takhle je, proto nemám rád takový, řekněme, 5 dní hladovku a jeden den se přežrám, protože 5 dní trpíš a těšíš se na tu přežíračku a tu přežíračku potom tak přeženeš, že si to vlastně
ani neužiješ a znamená to, že si neužiješ vlastně vůbec nic. To znamená, že já potom třeba v budoucnu a i svým klientům pro sebe prostě jsem, mně absolutně stačí zvýšit si prostě přílohy, nažrat se víc, zaplnit si žaludek a hodit si tam prostě trošičku něčeho dobrýho a zajít si třeba na jeden cheat meal nebo něco podobného, užít si to s rodinkou někde jinde. Jedno jídlo, ne celý den prasit jak magor, jenom zvednout porce, spíš takovej cheat meal a spíš refeed den, kde víte, že to trávení nebude katastrofální, otrénujete úplně v pohodě trénink, budete spát v pohodě, užijete si to, nebudete přežraný, nebudete prdět jako prase, což jsem celou dobu teďka dělal, takže prostě úplně asi tisíckrát jsem si prdnul, chápete, jako nic se čemu divit ze všech těch sračiček, že jo, těch mléčných věcí a takových hovadin, maltitolů a všechny ty hovna, co to všechno obsahovalo, ani se na to radši nebudu koukat, no prostě bylo toho dost, že jo, byl to velký nezvyk pro mě, ale nakonec samozřejmě jsem si to užil. Každopádně všechno tady ty věci jsou hold plán toho mýho nového kouče, který si vzal za úkol to všechno udělat v obráceně, než na co jsem zvyklý, takže já tomu chci věřit, budu tomu věřit a uvidíme, jak nakonec dopadne tahle ta forma. Takže já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, ale ještě nám chybí pár věcí, než to vlastně celý sfoukneme. A to je vlastně to, že se teďka posadím k počítači a zkusím dát dokupy výpočet pro všechny jídla, který jsem do sebe dostal. Takže jestli celou dobu, jak jsem vám poradil na začátku, přemýšlíte, kolik to bude kalorií, tak teďka finalizujte ve svých hlavičkách všechny ty výpočty, zkuste si představit a odhadnout, kolik tohle všechno mohlo být a já to jdu sečíst. Je rozhodnuto a tady máte celý součet dnešního dne. Dole vidíte to nejdůležitější číslo a můžu teda říct, že jsem celkem trapnej. Takhle málo kalorií, to jsem upřímně nečekal. Opravdu, ty vogo, měl bych se snažit trošku víc. Měl bych se nad sebou zamyslet, ty vogo. Ne, já jsem hele lidi, byl jsem přežraný zbytečně, fakt opravdu až moc. Každopádně užil jsem si spoustu věcí, které jsem dlouho neměl. Všechny víceméně se krásně povedly. Můj jazyček teďka opravdu má na co vzpomínat. Žaludek, no uvidíme. A teďka teda opravdu se docela i těším na další dietu, která mě teďka čeká. A vůbec mě tyhle ty věci aspoň chvíli nebudou rozhodně chybět. Užil jsem si to s rodinkou tak, jak to v rámci možností šlo, i když to nebylo úplně dokonalý podle mých představ, ale jsem spokojený. No a to by bylo teda asi pro dnešní den opravdu všechno. Doufám, že se vám videjko lidi líbilo. Doufám, že jste koukali pořádně od začátku až do konce. A nezapomeňte mě opravdu dát, který jídla nebo který drobnosti byste chtěli ochutnat vy, na kterou důležitou dobrutku jsem zapomněl a na kterou třeba případně někdy příště bych si měl určitě najít čas. Já doporučuji vyzkoušet nějaký ty šneky, ty mě opravdu úplně jednoduše ještě chutnaly, když jsem ještě neměl plný pupek, takže mě to ještě i bavilo. No a pokud byste chtěli, aleslamka.cz/online-trenér, cheat dny bohužel v mých plánech pro moje klienty jakoby nenajdete, ale občas nějaký ten cheat meal či refeed tam rozhodně bude, ať ty výsledky jsou co nejlepší, máme pořádný normálně formy, zlepšujeme se buď v nabírání nebo hubnutí, prostě tak, jak budete pokračovat. No a já teďka už jenom opravdu musím čekat, jak na tom bude moje trávení, z čehož jsem měl samozřejmě trošičku strach a je to vždycky riziko u těchto dnů. No a mám pocit, že jdu přemýšlet na záchod právě teď.